Ahoj děti, jsme na straně 7, nadepsané A7 a pokračujeme druhým cvičením. Pojďme si přečíst zadání. Zvládnete to. Prohlížej první cvičení a napiš ano ne. Takže tady jsou nějaké výroky, nějaké věty a my se musíme podívat do prvního cvičení, jestli jsou pravdivé. Takže pojďme zpátky, jsme ve druhém cvičení, přečteme si to první. Míla má jedenáct balónků, ulétá jí jeden balónek. Tak já si na to vezmu nějakou pastelku. Zajímá mě míla, kde pak já mám mílu. Na kterém řádku? Hned na prvním. No, má jedenáct balónků, to je pravda. Ale ulétají jeden balónek. Míle ulétá jeden balónek. Fajn, tak to je pravda. No, já si myslím, že tohle to porovnávat takhle umíte taky. Tak víte co? Přerušte video a vyřešte to dál sami. Tak jak jste pokračovali? Určitě jste si vzali ještě jinou pastelku a četli jste dál. Šíma má 14 balónků, ulétají mu tři balónky. No, Šíma je tady na čtvrtém řádku, že má 14 balónků, to je pravda, ulétají mu tři balónky, tady jsou napsané čtyři, takže tady to pravda není, takže sem jste napsali ne. A jedeme dál. Dáša má 13 balónků, ulétají jí 5 balónků. Tak pozor, Dáši, kde seš? Jo, tady na třetím řádku, že je 13 balónků, to je pravda. Dáš je ulétá, ale já tady vidím, že jenom 3, takže ani Tohle není pravda. Takže ano, ne, ne. Podíváme se sem, podíváme se do řešení. Jo, jo, ano, ne, ne. No, ono tady vždycky to bylo, že ten výsledek byl potom 10. Tak tady 4 mu uletali a tady u Tadáša 5. Tak fajn. Já si myslím, že jsme zvládli další cvičení, kde jste měli něco vyhledávat.